prvním díle se naše rybářky seznamovaly s problematikou mořského rybolovu a poprvé zažili ten pocit, kdy se špička prutu ohne a rybář cítí na konci vlasce bojující rybu. Děvčata si vychutnávají první úlovky a Standa jim i celému kolektivu zatím připravuje jednu z jeho rybích specialit. Uděláme si plněné tortily. Tortily máme koupené. Jsou to pšenično-kukuřičné tortily. Jsou vláčné, nemusíme ani napašovat, nic s nima dělat. Nastrouhaný celer a mrkev. Obrané maso z tresky a z mníka. Trochu hub. Trošku mouky, nějaký koření, sůl, pepř. Vezmeme si nějakou nádobu, adekvátně množství tortil, dáme trochu oleje. Nakrájíme si cibuli. Cibuli máme nakrájenou, vezmeme kastrůlek, zhrneme do něj cibuli, olej je rozpálený, cibuli zase do sklovata, jelikož do nich budeme dávat houby, dáme trochu drceného kmínu, zatím si nakrájíme pár hub. Aspoň zkontrolujeme, jestli je nemáme červivé. Vezmeme zeleninu. Dáme tomu. Maso si trošku pokrájíme, aby bylo jemnější, aby se nám lépe zpracovávalo. Tím taky rozsekáme kostičky, které by tam mohly zůstat. Nakrájíme si trošku slaniny. Slanina, která bude se popustí, tak nám to maso trochu zjemní a nebude to tak suchý. Zelenina je podušená, vezmeme maso. Dáme koření. Maso bylo dělané na grilu, to znamená, že ochucené bylo, takže zeleninu jen tak zlehka osolíme. Vezmeme tady sýr. Sýr si nastrouháme. Můžeme na hrubo, takže se nám sýr rozpustí. Sýr máme nastrouhaný a zamícháme ho do náplně. Tím nám náplň
drží u sebe, ale už ji dál nevošíváme, jenom ji zamícháme. Zbylo nám tady trochu brokolice, tak ji tam dáme, aby se to tím aspoň trošku obarvilo a nebylo to takový šedý. Dáme do náplně, zamícháme. Brokolice je už předpřipravená, čili už je teplně zpracovaná, není syrová a trochu nám tu náplň ochladí. Máme hotovou náplň a začneme plnit tortily. Tortily musíme kloudně utáhnout, aby to bylo, a dáváme je vlastně tím zbytkem, je dáváme dolů. Za chvíli uvidíte proč. Tortily máme nabalené a můžeme je vzít a pokračovat v přípravě. Tak jak je máme položený, tak je dáváme na rozpálenou pánev a dáváme je a přitlačíme. Jenom chviličku. Musíme si to kontrolovat, protože bychom je mohli spálit. Účelem toho je, že se takhle zatáhne a slepí. Tím pádem nám nebude potom se rozdělávat. Tortily máme připraveny k obalování. Uděláme si těstičko. Tady máme zbytek mouky s rybým kořením. Dáme trošku vody. Kdybychom tortily smažili v těstičku, což taky lze, můžeme dát trošku vína místo vody. A obráceně, teď to děláme v trojbalu, tak můžeme místo strouhánky dát rozmačkané lupínky nebo oříšky, prostě co nás napadne. Tohle to není jako striktní recept, to je takový spíš návod na to, jak si to udělat z čehokoliv a hlavně tak, aby nám to chutnalo. Můžeme obalovat, namočíme do těstíčka, z těstíčka dáme do strouhánky a obalíme. Je zbytečný to obalovat dvakrát, jako sejra. Tohle se nerozteče, akorát to potom je mastný a drží se v tom oleji. To musí ochladit, jinak se to spálí. Smažíme tak nějak do světle hněda, taková ta růžová barva. Je zbytečný to moc smažit, protože náplň je ještě teplá a zas čím díl to smažíme, ten olej se pálí zbytečně a co je důležitý, tortily dáme na síto a necháme okapat. No, pudensky pod světlo. Takže tortily jsou smažený, celku jsou suchý, podle mě z nich moc oleje už nevykape,
protože co mělo vejít, vešlo do náplně, bude to takový vláčnější a nebude to tak suchý. Takže dobrou chuť. Tak já, prosím. Zkuste to nám dát někdo. Tak jako. Tak já zkusím ten. Tak to jsem tady ještě nepochutnával, tohle to. To asi nikdo. Tenhle recept určitě nebude utajený, protože to uvidí 5 milionů diváků kanálu Fishing and Hunting. A vďaka spolupráci kurzy morského rybolovu. Děkujeme. Taky děkuji. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Velmi chutné. Nikdy nedělali. Ono i ty čerstvě nasbírané norské hříbečky ano, ano. Udělají svoje. Ale ryba by měla taky plevat, že? Proto tady děkujeme Markovi za dobré portské víno. Děkujeme. Děkujeme všem na zdraví. Na zdraví. Kolegové ještě nedojedli, ale jak slyšíte, Standa už v kuchyni připravuje další lahůdky. Ale o tom zase někdy jindy. Po dobrém obědě je potřeba zlikvidovat přebytek kalorií a tak vyrážíme na projížďku po okolí. Kola jsou zde k dispozici pro všechny účastníky zájezdu, ale pánové dali přednost přípravě na odpolední rybolov. Není se co divit, protože všichni zde už několikrát byli a okolí procestovali ve dnech, kdy kvůli počasí nebylo možné vyrazit na vodu. Naše rybářky se vydali do míst, kde se moře chová jako dravá řeka se střídavým směrem toku podle přílivu a odlivu. Je to úzká průrva mezi mořem a fjordem, kde se každých 12 hodin valí tisíce kubíků vody do fjordu a zpět. Je to také jedno z míst schovaných před větrem, kde se dá chytat ze břehu, pokud nemůžete vyjet na moře. Rybářky se vracejí z výletu a pánové už vyrazili na vodu. Počasí není zrovna ideální, ale tak už to v Norsku chodí. To vypadá na pěknou tresku. Stando, gratulujeme. Je tam. Nachystaný. Jdeme na to. Dámy změnily oblečení, instruktor už čeká, a tak se jdeme zase něco nového naučit. Dnes se budeme učit nahazovat a vláčet. Základy pilkrování máme za sebou a toto je další technika, která se při mořském rybolovu využívá. Pro začátek jsme zvolili pevnou podlahu pod nohama a tak vláčíme z mola.
Dobrý, co říkáte? Škoda, že tresky zrovna nejsou při chuti. Trénink vláčení máme za sebou, počasí se trochu umoudřilo a tak vyrážíme na vodu. Zpovzdálí nás pozoruje místní policie. Nechci se jim dneska nějak. Aha! Že by záběr? No, to si to rozmyslím. Chtěla ke mně. I s háčkem už si dovedou poradit. To je, buď tak jsem se chytla, nebo by to tvé tak proklouzává. A máš povolenou desku. Pustila jsem to. A tady je něco většího. A já myslela, že jsem zase chycená hodno. Paráda. A to je zase ta treska? Obecná. Už se jí nebojíš? Tě nepustím. Super, paráda, už jsem v to ani nedoufala. Udělala jsi mi radost.